Tento podzimní termín jsme vybrali proto, že jsme chtěli, aby akademii byly završeny naše aktivity, kterými jsme si připomínali 25. výročí listopadových událostí roku 1989. Musím se přiznat, že když jsme to plánovali, tak jsem měla trochu obavu, aby nás někdo neobvinil z toho, že školní akademie, jakási studentská taškařice, není dostatečně důstojnou formou k tomu, abychom připomínali právě takové události. To jsem ještě nevěděla, v jakých souvislostech bude letos, listopad 89, skloňován a jak bude bagatelizován. Já osobně se domnívám, že je co slavit a že si toto výročí máme a musíme připomínat. A taky si myslím, že školní akademie je k tomu dostatečně důstojnou příležitostí, kromě jiného proto, že iniciátory tehdejších událostí byli právě studenti a herci, takže trocha studentského humoru, ironie a sarkazmu na divadelních prknech k oslavě takového výročí patří. Zároveň si myslím, že školní akademie je jakýmsi doplněním takových serióznějších aktivit, které proběhly ve škole, různé besedy, projekce dokumentárních filmů a tak dále. Jen pro připomenutí. Včera před 25 lety proběhla velká generální stávka pod hesly chceme svobodné volby, konec vlády jedné strany a podobně. Dnes před 25 lety jednalo tehdejší občanské fórum s představiteli federální vlády a zítra před 25 lety byl z naší ústavy vypuštěn článek číslo 4, který mluvil o vedoucí úloze komunistické strany Československa. Dějiny se valily dál a 29. prosince 89 byl prezidentem tehdejšího Československa zvolen Václav Havel a naše země začala psát skutečně úplně novou a řekla bych kvalitativně úplně jinou kapitolu svých dějin. Na tomto místě jistě není vhodná příležitost pro to, abychom diskutovali na to, o tom, jakou cestu jsme ušli, co se nám od té doby podařilo nebo nepodařilo, ale přesto si dovolím připomenout, že výdobytky svobodné a demokratické společnosti už používáme jako naprostou samozřejmost a někdy dokonce tyto výdobytky používáme tak, že škodí samotné demokracii a svobodě. A právě proto si myslím, že je třeba o těchto pojmech svoboda, právo, odpovědnost ze svobody vyplývající mluvit, připomínat je ve škole i jinde. Milí studenti, vážení kolegové, často při různých příležitostech, třeba když se potkávám s kolegy z jiných škol, o vás velmi pochvalně mluvím, chválím vás a různými způsoby velebím, ale velmi málo mám příležitostí takovou pochvalu říct přímo vám na takovém nějakém velkém shromáždění. Proto bych chtěla využít dnešní akademie k tomu, abych i vám řekla, že jste, milí studenti a vážení kolegové, úžasní, že si vaší práce velmi vážím a že jsem na nás, na naší školu, kterou tvoříte, velmi pyšná. Myslím si, že to, že jsme naším zřizovatelem, Moravskoslezským krajem, opakovaně hodnoceni jako jedno z nejlepších, nebo dokonce vůbec nejlepší gymnázium v Moravskoslezském kraji, je opravdu důkazem naší společné práce, vaší studentské, vaší učitelské, ale i práce vašich rodičů a samozřejmě i dalších zaměstnanců naší školy. Doufám, že dnešní akademie bude taky takovou příležitostí a přehlídkou, která bude ukazovat naší společnou dobrou práci. Milí diváci, od hlavního organizátora a mozku, a řekla bych i srdce celé akademie, pana kolegy Lukáše Várty, jsem nedostala žádné zplnomocnění k tomu, abych vás seznámila s tím, co všechno vás vlastně čeká. Takže vás zanechám v napjatém očekávání, ale ještě než akademie začne, dovolte mi, abych poděkovala všem kolegům, všem kantorům, všem studentům, kteří se na její přípravě podíleli,
protože opravdu měli co dělat. A vám, milí diváci, přeji krásný, příjemný, inspirativní kulturní zážitek.
Žára, k ničemu nám není. Dokud ti manžel nepůsobí hoře, to se
všechno pozná, věř mi. Smluva je pěkná, tvůj muž je přede dveřmi. Doufám, že s tebou dorazil můj pán. Nejdřív mi jednu vrazil, pak mě vyrazil, čímž mě urazil, ale nedorazil, madam. Mluvil jsi s ním a neslyšel něj vzkaz? Tak ho měl vtloukal do hlavy, že jsem dostal celý tupakový. Zmateně mluvil nebo nezřetelně? Mluvil tak zřetelně, že mi to ještě teď zvoní v uších. Tak chladně mluvím, že každopádně z toho nevím nic. Že tati, prosím tě, kdy přijde domů, že nemu zdá se leží na srdci. Já nevím, kde mu leží žena, ale zůří jak tak. Že se nám zvládne. Má teď domů, to vydám já. A nemáš si zlatej, zařve on. K obědu, povídám, zlato, křičí on. Maso se pálí, to zlato, celé je na uhel. Moje zlato má paní špitnu, děčer do soupaní, co je mi po ní, kašku na soupaní. Říká kdo? Říká můj pán. Já nemám domů ženu ani paní. Křičí a vzkaz, co měla jsem předat v úsměr, myslelo na tisku. Rovu na zvyk. Zkrátka a dobře, parádě mi zlato. Ti za ní nezá. A přivečuje! Já mám jít za ní, dá se znovu zpráskat, jinýho posla poslat jim, že ne? Ty ne, kačlapa! Přerazím ten kříž! Však on mi ten kříž pak volí pořehná a v země poneslo mi na dvakrát. Drž pust na lope, přivečuje ho pána! Kulatý bolestřem a kulatý, co bez vyvolá bílíte jak míč, on nakopne mě k vám, vy ke svému muži, přál bych vám vejt mi okopaný kůži. Dej pozor, sestro, nesuší se. Pan užívá se těch svých milene a já mám čučet! Jen to prázdný zdí. Čekat, až čas mi krutě zamyslí ustaranou tvář. Proč mi to jen dělá? Nutím ho snad. Už jsem ho omezela. Což ostrov těm sám nestupí se snad, když narazí na mramorový chlad. Nějaké fuchtly možná naletěl. Můžu já za to? A je to, co chtěl. Můj manžel může za všechny vedat. To kvůli němu tolik játrám tady. Jednak s láskou na mě pohledě. Nádhernou ženskou věc se mě měl. Skopejtka se jim nevyhazuje. Já jo, počká se. Co s ním umět? Žáby vás škodí, ještě si žete. Vláze mi tu křivdu polstí dnek. S nějakou ženskou. Prve. Užij vás. Jinak mi dobavil už dávno. Slíbil mi sestru. Zlatý řetízny. Na jeho zálety byl by to lep. Kdyby ho poutal navždy k mé dobrý. Krásný šper, ale nezakryl. Zlato je zlato. A přece se stává, že když je cizí ruka osahává, ztratí slunce. Muž, když může měst, neměl by se radou špičit svojí čest. Thank you.
byl tak slavný, že každý autor čekal na Šaldu. I všichni kritikové čekali na Šaldu. Když Šalda pochválil, byl to životní úspěch. Nejsvětlejší bod celé kariéry. Pokud Šalda nepochválil, ba i se nad dílem zhnusil, pořád byl důvod oslavy. Pokud se ale Šalda nevyjádřil, bylo zlo. Thank you.
vydaný porovní šachry. Hodně štěstí si mi brouky. Vážená jako člověk s jednou nohou. A mě
něco originálního. Ale stráně, originálně, dost. Thank you.
Thank you.
samostatné knihy. Dedikoval a psal do mnoha časopisů a hry, včetně svého vlastního Šalnova zápis. Bible české kritiky a dějin českého umění. Zdá se to až neuvěřitelné, ale Šalda vedle svých kritik stihl napsat i několik románů a dramat. Byl to ale člověk velmi laskavý. Svou vilu a celé své mění po své smrti údajně odkázal Jedličkovu ústavu v Praze. Ale možná to bylo také absencí osudové ženy. Jediná jeho žena byla Růžena Svobodová, prozaička a jeho přítelkyně a láska, která však umírá dávno před ní. František Xaver Šalda umírá v roce 1937 v Praze. Čest jeho památce. Yeah!
Co paně? Snad se ty nebojíš. Nemusíme. Chtěli bychom vás
Thank you.
tolik jich tam tudy prošlo. Občas se mohlo zdát, že je to místo kouzelné. Je místo, jakému se nevyhýbají ani zázraky. Jenže zázrak nepřináší vždycky záchranu. Třeba Anešce. Anešce rozhodně ne. Kdokoliv přišel, musel se někam zapsat.
kdo přišel pozdě, musel se zapsat taky. My jsme nejlíp hlídaná budova široko daleko. No, kraj určitě. A odnesla to všechno Karla. To ona byla ten, kdo nikdy nesmí, kdo nesmí spát. Zpočátku se dává na vrátnici, později na recepci. Škoda, že měla takový strach, aby jednou přece jen kolem ní někdo neprošel jenom tak, bez závisku. Byla tolik zodpovědná. Má
dělá z člověka někoho úplně jiného. A někdy ho můžete úplně změnit. Jako tenkrát v Praze. Dominika a Eulálie nemohli samozřejmě tušit, jaké dráma je toho večera čeká. Stavovské divadlo působí na první pohled velmi klasicky, konzervativně. Nikdo to nemohl čekat. Ne. Caramba,
to je co? Míru, no lo sabe, on neví, že je to kubánský rům. Jo, tak to už se tady vůbec nesmí. Že, ale já potřebuji něco kubánského. Já miluji Kubu. Já miluji Kubu. Thank you.
masírovat mladými dívkami. Tenkrát na sebe vyplácal půl pixely oleje do friťáku. Aby se v těch reflektorech krásně lesl. No a od toho dne už se Inex lékal všude, pořád a předtím. Nebak ani Hinek nevydržel. No a nakonec zůstal jenom on. Ale není to jeho zásluha. Vím, že by zmizel dávno, kdyby mohl. Jenže osud rozhodl jinak. Zapomenutý, osamělý, Ismael. Trojka zálesáku. Že nejde nevšichni.
čeká. Normální ženská jako já. Tady zblbne na to tata nějak. Yeah.
vypad po poušti a najednou ven spadlovat. Jednou kvalížaři, jeden má červenou kombinézu a druhý odhadává. Thank you.
sklovačkou nestačí. Takže já tady asi zůstanu. Ještě. Můžeme zapovat ze Slisty B pod pracovním názvem Fridge. A skládáme se s Krištofa Blaže. Vojtěta Stavka. A mě.
Nebo je to přidaný? Bye.
My jsme kapela One Direction. Já věděl, že to bude mít efekt. Ještě včera jsme se jmenovali Uncle Dolan Paintballs Revival. Ale rozhodli jsme se to dneska přejmenovat. Ještě jsme uvažovali nad bundou, to je takové hluboké. Asi jako kabát. Jo, a i přesto, že jsme se přejmenovali teprve dneska, tak už máme jistý merchandising, který si můžete zakoupit. Je to třeba tady náš velmi obsáhlý... Playlist. Je to strašně smysluplná písnička. My doufáme, že se vám bude líbit. Nebo víte co? Já vám to dám rovnou. Yeah.
Slávek a Polová, to je hrvější.